Okolo 6 milionů korun za rok stojí provoz autobusové linky H1, která je určena pro přepravu většího množství osob se sníženou schopností pohybu a orientace. Jedná se o jednu z nejdelších linek. Autobusy jezdí z Chodova přes centrum města na Černý most a zpět. Za ten jednoho přepraveného vozíčkáře je to až 900 korun, což je poměrně hodně, když to srovnáme s těmi ostatními službami, kdy třeba je vozíme malými mikrobusy, tak je to pak výrazně levnější. Autobusová linka H1 jezdí výhradně v pracovních dnech, a to 7x denně. Zatímco tramvaje a autobusy zpravidla praskají ve špičce ve švech, tento speciální spoj, který jede v průměru hodinu a půl, obvykle veze jen pár cestujících. Zatím ten postoj cestujících je takový, že nic rušit ani měnit nechtějí, protože to prostě občas používají, ale z našeho pohledu zase je to opravdu velmi vysoká cena za to, že přepravíme jednoho cestujícího, byť je spokojený, tak samozřejmě pak tyto prostředky mohou být využity efektivněji. Organizátor pražské dopravy počítá do budoucna spíše se zavedením kombinované dopravy s využitím mikrobusů. Že by v části té trasy zůstal provoz v nějakém omezeném režimu, ale ve zbytku by právě nějak častěji jezdily právě ty malé mikrobusy, které mohou jezdit. Častěji jezdí výrazně levněji a samozřejmě sice nepřepraví tolik vozíčkářů najednou, nicméně mohou zajet i tam, kam se ten velký autobus nedostane. V případě, že by přece jen došlo ke zrušení této linky, mohou osoby se sníženou pohyblivostí využít běžné spoje, které jsou však schopny přepravit maximálně jednoho vozíčkáře. Jaká bude konečná podoba linky H1, rozhodne pravděpodobně až nově sestavená rada hlavního města Prahy. David Vilček, Televize Praha.